Na gymnáziu KV Rajze v Hlinsku probíhaly ve čtvrtek 12. a v pátek 13. dubna a dále pak v pondělí 16. a v úterý 17. dubna jednotné přijímací zkoušky, které se letoš už druhým rokem týkají přijímacího řízení na všechny obory vzdělání s maturitní zkouškou. Uchazeči o studium na střední škole s maturitní zkouškou tak povinně absolvovali didaktické testy z předmětů Český jazyk a literatura a matematika. Na přijímací zkoušky i na novinky na gymnáziu jsme se zeptali jeho ředitele, pana Rostislava Dvořáčka. Včera začaly na gymnáziu přijímačky, jak se vám líbí, jak vám to vyhovuje, vypadá. Takže asi víte a veřejnost asi taky ví, že všichni adepti a všichni uchazeči o studium na střední škole, které je ukončeno maturitní zkouškou, musí vlastně už trvalé a povinně složit státní přijímací zkoušku. Ta přijímací zkouška se koná vlastně v různých kolech. Teď máme přímo kolem sebe to, to první kolo. Má dva termíny, takže každý uchazeč může vlastně konat ty testy dvakrát. Naším úkolem je ty testy zadat, no, pak je skenujeme, odesíláme je do Prahy, Pražské centrum. Cermatu je upraví a nám dá výsledky. Takže zatímco jsme byli zří že výsledky měli hned ten den žáci hotoví, teď bohužel musíte na ten těch 14 dní počkat a až koncem dubna budou mít hotové výsledky a dovíce, se, jestli byli přijatí nebo nebyli přijatí. Žáci jsou přihlašováni jako každoročně. Myslím, že můžeme konstatovat, že jak pro osmileté, tak pro čtyřleté studium letos se přihlásilo 44 celkem uchazečů, takže myslím, že přihlášek je docela dost i na obor, který jsme loni vlastně nově otvírali, to je obor výrobce potravin, mlíkař, máme 8 přihlášek, takže teď záleží ještě na tom, aby dobře napsali ty písemné zkoušky, aby splnili požadavky, které jsou základní, to znamená u 8 -letého studia 30 bodů základního počtu, u, 3, u toho 4 -letého studia 35 bodů, no a podle toho budou přijatí a samozřejmě uvidíme, kam si dají pak ten zápisový listek, jestli rozhodnou pro naše studium nebo nerozhodnou. Do gymnázia se v v poslední době docela dost investovalo. Jak to vypadá, už budou dokončeny všechny práce? Tak já myslím, že po té, co přišlo, ten přešel celý areál gymnázia do majetku v Pardubického kraje, takže od té doby vlastně intenzivně vlastně investujeme vlastně do tohoto majetku byly opraveny všechny sociální zařízení. Jsem rád, že zrovna dneska jsme předávali další staveniště první FAST, vlastně programu integrovaného regionálního operačního programu, který v celkové výši 10 milionů korun se u nás realizuje, takže ukončili jsme zdárně tu stavební část. Teď jsme ve fázi, že se vybírá dodavatel nového vybavení, jak pro laboratoře, tak pro posluchárny, jak fyziky, chemie, biologie a další. No a na podzim nás ještě čeká dodávka celé nové výpočetní techniky, protože součástí toho projektu bylo taky celé nové zařízení pro komunikaci, to znamená od serveru až po poslední stanice počítačové zase v hodnotě asi půl milionu korun, takže myslím, že že ti, co dneska dělají přijímací zkoušky, takže se září můžou těšit na vlastně nové vybavení učeben, posluchárem a další věci, které se týkají jejich studia. Dnes to máte věkové rozpětí bývalých a budoucích studentů přes 10 let. Co se tady dneska děje, kromě přijímaček? Mm -hmm. Tak to už jsme si zvykli, že kromě těch, jak říkáme, těch mrňát, těch žáčků z páté třídy, kteří co tva odrostli pubertě nebo se do té puberty dostávají, tak tady máme taky adolescenty nebo už dospělé lidi. Samozřejmě, když se potkávají na chodbách, už ti naši gymnazisti, jako maturanti, s tím malým je tam ten rozdíl opravdu jako poměrně velký a je vidět, že těch 8 let, který stráví tady u nás na škole, je pak Děti, že se z dětí vlastně stávají dospělé. Navíc ještě, a to mě velice těší, že se vrací i naši absolventi, takže naše úspěšnost na vysokých školách, což je hlavním cílem školy, aby se, aby se naši absolventi uplatnili v praxi, se pohybuje od těch 90-95%, takže téměř všichni odchází na vysoké školy. A jsem rád, že se účastní další aktivit, tak už jsou to různé divadelní akce, nebo účastní se naši absolventi organizování maturitních plesů a podobně. Zrovna dneska tady máme taky sezení s našimi absolventi kteří už jsou dneska na vysokých školách a, a jsem rád, že můžou i těm našim budoucím maturantům předávat zkušenosti z vysokých škol, z té praxe, protože přeci jenom něco jiného je to naše komorní prostředí tady hlinecké a něco jiného je, když opravdu už jsou vržení do života těch velkých měst, Prahy, Brna, Olmouce a tak dále. Takže tohle je opravdu cené a jsem rád, že, že snad si něco z toho i naši studenti odeberou, aby, přeberou, aby měli už takový ten základ v sobě a věděli, do čeho jdou po maturitě.